Takže ahoj, já jsem Johnny a vítám vás u nového videa. Asi si říkáte, proč je nový video po 4 letech. No, to já taky. No, každopádně to bychom tady byli asi hodně dlouho, kdyby vám tady říkal, co jsem dělal a nedělal a takovýhle. Takže to přeskočíme a vrhneme se na to, proč vzniká tohle video. Je to úplně z jednoduchého důvodu. A to je takový, že na Instagramu, tím říkám, že mě musíte začít sledovat na Instagramu. Jsem tam jako darebák 1, 2, 3. Ne, dělám si prdel, 1, 2, 3 tam není, ale jsem tam jako darebák. Takže sleduj, tady budeš mít vlastně nic, na to video se tam do toho nedá klikat. Takže v popisku budeš mít odkaz na můj Instagram a sleduj. No a tak když už jsem si udělal promo na Instagram, tak tohle to je vlastně celý. Proč vzniká vlastně tohle video? Je to úplně z jedné věci. Nemusím přijít na to slovo. A to takový, že na Instagramu jsem si vlastně začal točit, jak předělávám, nebo začínám předělávat auto. A napsal jsem tam, co byste třeba vylepšili, nebo co byste chtěli vědět a takovýhle. A napsalo mi asi 10 nebo 12 lidí, že by bylo docela dobrý, kdybych to začal točit na YouTube, že by to bylo jakoby zajímavá série. Přece jenom ten Instagram, můžete tam nahrát jenom 15 sekund video, nebo minutu vlastně, pak to tam zase musíte nahrát a nedá se tam nějakým způsobem stříhat a prostě žádnou hudbu tam nemůžete dát a takovýhle, nebo vložit tam do toho komentář, můžete tam něco napsat, ale je to takový všelijaký, ale OK, dobrý. Tak jsem se rozhodl, že by to bylo asi docela dobrý to zkusit natočit na YouTube. Každopádně je tady jeden takový problém, a to takový, že nemám vlastně natočený ten začátek, jo. No, tak mě napadlo, že bych vlastně to mohl některý záběry, třeba ty timelapsy, mám ještě uložený svínost. Mám uložený vlastně v originální kvalitě, takže bych mohl z toho sestříhat nějaký jakoby první díl, by se dalo říct. A tím pádem vás jakoby do toho trošku uvíc, zasvětit, trošku to okomentovat třeba ty Instagramový videa a vydat první díl třeba, jak by se vám to líbilo. Takže teď tady uvidíte nějaký sestřih, jak vlastně začínám dělat na tom autě. Nevím ještě jak moc, kolik nebo kolik záběrů se z toho bude dát použít. A tím pádem nevím, jestli tohle je můj konec, jako takhle, anebo na můj konec. To je teda tvůj konec! Z čistá a jasná nevím prostě, jestli toho bude dost, toho materiálu na to, aby z toho bylo nějaký první díl nebo první video. A teda nevím, jestli náhodou to v pak programu nesestříhám, anebo je toho málo a já vám třeba teď pak ještě něco nedotočím, protože tady mám pružinu. No. Takže uvidíme, jestli vlastně ty videa budou stačit nebo nebudou stačit. Já se pro tohle video asi nejspíš s váma loučím a uvidíme se u dalšího dílu za 4 roky. OK, tak já teď to video stříhám a jenom bych vám chtěl dodat to, že v takovémhle formátu se ty videa vyskytovat nebudou. Tím myslím, že teď to sestříhané vlastně video nebo ty záběry jsou vlastně převzatý z Instagramu, takže to bohužel budete mít na vejšku, protože jsem to natáčel, že jo, na telefon a Instagram. Příště, až vyjde nějaký další video, tak už bude normálně točeno nejspíš na foťák nebo na mobil, prostě standardním formátem, jak jste zvyklí u ostatních videí, normálně na šířku, takže se teď nalekejte. Když tam bude něco nesrozumitelného, tak vám to asi stopnu, hodím vám tam nějaký komentář, takže vy si užijte ten sestřih a já doufám, že se vám to bude líbit. Takže dámy a pánové, já teď zdravím. Dneska je výjimečný den. Rozhodl jsem se, že začnu moji kariéru influencera. Začnu vám tady všechno dávat na Instagram. Jo. Takže, co začneme dneska dělat? Nebo co budeme dneska dělat? Budeme povolovat 7:30 na autě, jo, což je tahle ta skvělá matička. Máme krásných čtvrt na 10 v neděli večer. Asi mě tady všichni baráku zabijou. Každopádně už jsem se o to pokoušel včera. Dojebal jsem si na tom spoustu věcí, což vám můžu ukázat. Tady třeba jsem si dojebal na tom krásně tenhle ten
klíč na kola, jo, protože jsem si myslel, že to povolím tím. Nepovolil jsem. Pak jsem si dojebal tady ten momentový klíč. To je skvělý. No. Takže, kariéra influencera skončila velice rychle. Zjistil jsem, že na Instagramu se dají nahrát jenom 4 storyčka za sebou. Nevadí, no, budeme pokračovat. Takže od kamaráda jsem si půjčil bouchačku. V životě jsem s ním nedělal, doufám, že mi to utrhne ruce. A zkusíme to povolit. No, uvidíme, jak nám to půjde. Já jsem si tady normálně vzal na vás statívek, kde bych asi to nebudu dělat jednou rukou. A uvidíme, jak nám to půjde, no. No, točím to jenom kvůli Hanzovi, aby věděl, jak mi to šlo krásně. No, naštěstí soused jel do prdele, takže tady máme místo. A my se na to můžeme vrhnout. Jestli se to nenahraje, byla sraná. Takže, můžeme to utrhne ruce, ty vole. Tak vole, se to tam zaseklo, no. Tak jo. Tak se nám to povedlo, dámy a pánové. Výsledek je asi takovejhle. Pičo, dělá to rámu sexy. No nic, no, zkusím to ještě. To se nepovolí ani... Tak prý nic, no. Tak asi ne. Ty vole, nezvěde jak z toho. Jsem zdravý, když toho vyndám tu. No, a co teď? Ty jsme asi skončili, no. Ach jo, tak to dlouho netrvalo. Kariéra je u konce. A vole, já mám vole v autě ořech, který nepoje vyndat. Super. No, tak tohle to už známe, ne? Tak tohle je takový deja vu ze včerejška. Zmínilo se to, že přijel pan skvělý, úžasný mistr parkování soused. To vždycky takhle najebe ke mně, přičemž vidí, že tady já na tom něco dělám, no to je jedno. Kam jsme se dostali od včerejška? No, vůbec nikam. Včera, skvělý, pan mistr Hanci myslel, že to celou dobu dotahuju, což není pravda. Mám to nastavené na povolování. Jo. Takže se o to dneska pokusíme znova. A to jenom z jediného důvodu, že pan mistr Hans mi včera psal, že jsem tomu dal málo, že to tam mám podržet díl. Tak to zkusíme dneska, co to udělá. Jinak zítra přijde na řadu pan Ondris. A zkusíme těžší těch techniks. Ach jo, no. Ty jo. Yes! Tak se nám to povedlo, kurva, jo! Jo, tak sice nevím, jak to z toho dostanu. A to vůbec nevadí, nice! Povoleno, pan mistr Hans měl pravdu, nechal jsem to tam chvíli, protože jsem tady s tím včera nechal. Tak, totální petička, dámy a pánové! To jsme povolili, tohle sto. Dokonce je to tady i... nějaký namazaný něčím, což kdo by řekl, že? Nikdo to asi namazal. No a teď se vrhneme na druhou stranu, vidíme, jak to půjde. Tady to teda budu muset ještě od toho odrazit. Aha, asi nebudu muset, je to tam, není to tam, no uvidíme. Asi to tam není, ale jo, jiný se... Takže, Instagram je fakt úplně totálně ty, no, nebudu se k tomu vyjadřovat, nebo by byl zprostý.
Ale nevím, jestli se vám vždycky to storyčko nahraje nebo nenahraje, takže některý je dvakrát, některý tam není vůbec, nevadí. Zkusíme povolit teď druhou stranu, vypadá to, že by to mohlo fungovat. Mám radost jak svině. Má to teda dost velkou sílu, protože já jsem tady nad tím skákal, tyjo, fakt jsem tady nad tím urval ten momenták. Takže jako hodně dobrá věc, doporučuji. Takže obě dvě polosy povolený, takže úkol splněn, jak pravá, tak levá. Mám to tady chycený jenom tak. No a teď můžete začít ta těžší práce. Tak uvidíme, dejte vidět, jestli vás to baví. A jestli mám pokračovat s těma krátkýma videama. Ať se máte krásně takhle v pondělí nad čím zasmát. Tak se mějte. Tak jo. Je to tady znova. Opět se vám hlásím po delší pauze, protože mě postihl ten koronapičus. Takže jsem to myslel vážně, že budu natáčet nějaký videa. No, minule jste se mě hodně ptali, ať odpovím na nějaký dotazy, respektive jeden zajímavý. Na co tady mám tyhle ty dřeva, jo? Proč, jako kvůli čemu strašně lidí to jako nepochopilo, tak je to kvůli tomu, aby mi to tady pan soused neodřel, jo, a říkali, že to nefunguje, tak ono, když do toho vrazíte, jako ne, to je docela pevný, drží to vlastně celý auto, je to na něm, jakoby ty palety jsou zatížené autem, takže nemá šanci se to pohnout. No a co nás dneska čeká? No, takže dneska bych rád sundal, respektive připravil auto na to, abych mohl vlastně sundat celou přední nápravu. A rozhodl jsem se, že asi budu dělat obě dvě strany najednou. No, tak se do toho rovnou můžeme pustit. Já vám tady z toho asi udělám nějaký timelapse, nebo aspoň se o to pokusím, protože natáčet všechno by bylo zdlouhavý. Prostě auto se potřebuje zvednout na předek a vlastně začít všechno odendat. No. Takže se do toho pustíme a uvidíme, jak nám to půjde. Budu vám točit nějaký zádrhely, protože když to půjde všechno v pohodě nebo tak... To asi nemá cenu. Tak jo, let's go. A ještě vám natočím jednu bestovou topovou věc, kterou jsem si pořídil, čelovku. By the way, svítí jakože... No, to asi nebude moc vidět, ale svítí libově. Ale co jsem teď přišel a neviděl jsem. Holy shit. To normálně si takhle dám vzadu na hlavu. A aby mě tady někdo nesrazil, tak tady budu běhat s tím červeným tím, ty vole. Libovka jak svině. Máme tady první timelapse, kde tady si budu vlastně zvedat auto do vejšky. Budu používat vlastně na zvedání paninku, protože nemám nic jiného, mám šinuškový hever, ale dělá se to s tím ještě hůř snad. Jediný nevýhoda, co je tady, tak ta panenka nemá vlastně takovej zdvih, takže si tu panenku vždycky musím podložit, dát tam tu kozičku, zase tu panenku pustit, vyšroubovat jí a tak dále. Tady to asi bude vidět možná něco líp. Jo, já to vlastně zvednu, dám to na jeden stupeň ty kozičky, zase se to opře a tak dále. Jo. Tady si to budu podpírat zase takovým kvádrem vlastně té z palety. A abych vlastně to auto zvednul do co největší výšky, aby se mi pod to auto pak dobře lezlo a dobře se tam povolovaly různý ty věci. Tak ještě druhou stranu si dáme nahoru a auto budeme mít zvedlý. Když to budete dělat, tak si nezapomeňte dát tyjo za zadní kola něco, ať vám to z toho nesjede. Okolo už cihla. Auto zvedlý do... Skurvený nebes. Jo. Ale máme tady první problém, jak jsem říkal, tak vám ho hned natočím. A to, že se mi připeklo kolo ke kotouči. Absolutně nemám tucha, jak ho mám sundat. A teď všichni úplně budou, oh shit, pičat, jo, on neví, jak sundat kolo. No dobrý, ale jako vím, že někdo by mi mohl šlápnout na brzdu a já bych prostě do něj z nějaký strany bouchnul. A ono by odskočilo, že jo, ale bohužel tady nikoho nemám. Tak vůbec nevím, jak to vymyslím a drží to tam tak, že když jsem za to zarval, tak jsem posunul celý auto, tyjo, na těch kozičkách, no.
Tak to bude zajímavý. OK, takže kolo dole. Nice, very nice. Bylo tam připeklý jako svině, to můžete vidět, ta barva se tam připekla, já jsem si ty kola nechával nově lakovat. A prostě sypačky, no, ten kotouč se rozstaví jak svině, když se jede trošku rychlejš. A to, koukám, jak je pomrdanej brzdíš, tady krásně. Nice. Takže to, a se prostě roztopí a ta barva se k tomu připekla jak svině. Polo 18.6 už máme povolenou z minula, tak to je úplně libovka. No a co nás čeká? No tak pro dnešek to asi stačilo, už je dost hodin, seru na to. Máme to zvedlý, kola sundaný a zítra můžeme pokračovat, takže zítra nás bude čekat sundování těhlic, třemenů, brzd. A pak se to bude lakovat, pískovat a tak dále a tak dále. Yes! OK, tak už vám se něco natočím, protože nekecám, přišel jsem sem a 15 minut jsem čekal, protože jsem najednou, ty vole, musel přijít 6 lidí, ty vole. Jo, jak ty vole, prostě naschvál. No, každopádně, koupil jsem si novou bouchačku, tak ji dneska využijem konečně, protože jak jsem minule povoval tu polosu, jak to s tím šlo super, a myslím, že na ten podvozek se to hodí, když to člověk dělá. Každopádně, včera jsem dostal radu, mám takovou připomínku, tip, trik, nevím, jak tomu říkat, a to, že ta barva na tom disku ani na tom kotouči nesmí být, kvůli tomu, že ta dosedací plocha musí být rovná, aby prostě pak neházelo kolo ve velké rychlosti. A mě kolo házelo, nebo třepal se mi volant, takže budu muset dostat barvu z toho disku a i z toho kotouče. Takže naopak, z disku a z kotouče. No a co dneska uděláme? Máme tady další zrychlený záběr, tady si sundáme kotouč, brzdič a celkově to připravíme na sundání vlastně celý té nápravy. Tady největší problém byl vlastně povolení toho spodního čepu, kde jsem se tam do toho snažil nějakým způsobem třískat a takovýhle a nevyšlo to. V dalším pak zrychleném záběru myslím, že je vidět, jak to se mi to podaří vlastně tou panenkou nebo tím heverem vlastně sundat. Tak jsme trošku pokročili. A to takovým způsobem, že máme povolenou těhlici, sundali jsme teda brzdič, kotouč, vyndal jsem polosu z té těhlice a povolil jsem těhlici z tlumiče. Každopádně nejde mi povolit, nebo nechce povolit ten čep dole, takže jsem vymyslel, že tu těhlici namotuju zpátky do tlumiče a tady zkusím dát panenku, jestli se mi to nepodaří jakoby tou panenkou dát dolů, uvidíme. Ale potřebuji asi vyndat polosu a to tam drží na třech šroubech vzadu, ještě, nejspíš. Tak doufám a doufám, že se mi nevylije z převodovky volej. Ale u hond by to mělo být tak, že si dají vyndat polos i bez toho, aniž by se vyl volej z převodovky. Takže to je jenom taková rekapitulace, co se teď udělalo a jdeme dál, no. Tady, jak jsem říkal, tak tady si dám vlastně zpátky tu těhlici do toho tlumiče a zkoušel jsem tam narvat tu panenku, ta sám nevešla, takže to šlo tím nůžkovým heverem docela dobře. Bohužel nemám takový ten přípravek na ty čepy, takže jsem to vyřešil takhle a myslím si, že super, že to povolilo. No a teď už vyndám vlastně komplet vlastně celou přední nápravu. Bordel, pičativa, ach jo. No, máme hotovo. Respektive jenom jednu stranu, takže spodní rameno. Objevil jsem tady, asi nevím, jestli to bude vidět. Nevím, jestli to bude na výměnu, ale možná asi jo, když už to mám vymontovaný, tak tenhle ten celý blok, na tenhle jsem se nekoukal ještě, jestli je OK nebo ne. Každopádně, to máme vyndaný, tlumič, poloosa a tady asi největší problém, podle mě, teda, a to bude na ložisku, protože, jo, ono to, já proto, je prostě tam vůle, a myslím si, že takováhle vůle by tam asi být neměla, takže ložisko asi půjde do hajzlu. No, a teď se můžeme vrhnout na druhou stranu. Ještě, teda, co udělám, tak je, tak jenom, abychom si to zrekapitulovali, tak dneska celá přední náprava šla vlastně dolů. Je zmontovaná pravá strana i levá strana. Ještě jsem stihnul obrousit oba dva kotouče, aby nebyly od barvy.
A teď nás čeká broušení, lakování těch komponentů, vlastně, co jsem sundal. A to je asi tak všechno.